DJ, put it back on. Black pink in your area. Black pink in your area. Boom, bye. Bravo, tohle tedy byla taneční skupina Impact a pro některé z vás, nebojím se říct, možná premiéra s oním dnes mezi mladými populární K-popem. Dámy a pánové, neustále nám sem přichází noví a noví návštěvníci, z čehož máme pochopitelně velkou radost, tak i pro vás vítejte na akci Poznejme se sousede 2023. Nyní mi dovolte, abych poprosil majitele vozu černého Golfa, který parkuje tamhle za stánky městské části Prahy 3 Volvo. Aha, tak mám špatnou informaci, je to černé Volvo. Tak majitele černého Volva, černého Golfa nepotřebujeme. Majitele černého Volva prosíme, jestli by své auto mohl přeparkovat na místa k tomu určená. Děkujeme, brání tam a stát by tam neměl.